To je strašná situace, ok, za 12. Co bys udělal, kdybys prostě spadl autem do vody, otevřel bys dveře a nebo bys rozbil okýnko? Těperu, jak se říme, jak jen nás další a dneska se podíváme na nejtěžší rozhodnutí na světě, ale zároveň jako bonus, k tomu se podíváme na rozuzlení a prostě vysvětlení, který rozhodnutí je správný a který ne. Prostě lepší, horší, chápeme se, ok? Pokud se vám to bude líbit, nezapomeňte nechat like, pokud to bude 1000 likeů, 24 hodně natočíme další díl. A mimochodem, pokud jste na kanálu ještě nemáte odběr, můžete plácat tlačítko odebírat. A pevně zde tohle, každopádně mám tady už první otázku a to je zatraceně známá otázka. Nikdy jsem na to nedostal pořádnou odpověď. Za prvý prostě, chtěl by si vždycky muset říkat prostě pravdu, nebo za B, vždycky lhát, ok? Jako logicky si první člověk řekne prostě, že vtf, lhát nikdy nechceš, ale celý prostě přijdeš do školy a teďko prostě učitelka se zeptá, že a, kde jsi byl? Kde jsi splákal? Ty musíš říct pravdu a ty prostě řekneš, že nerad chodíš do té školy, to nemůžeš říct, takže co sakra použiješ, ok? Řekněme, že tohle je jedna z jednodušších otázek prostě, vždycky říkat pravdu, ok, potočíme to. Když budeš říkat vždycky pravdu, tak prostě seš hlupáček, ale když budeš vždycky lhát, tak jo, vidíš svoje výhody. Jako mít takhle dlouhé nos je zajímavá výhoda. Ok, první otázka byla taková nejednoznačná, co tady máme další? Co bys radši? Za A, byl chudej, ale mohl prostě pomáhat ostatním lidem, ok, to je pěkný. Za druhý, být bohatý díky tomu, že si ostatním ubližoval, o můj bože, to je velice ošklivý, jako nechceš být chudej a nechceš ubližovat lidem. Co si ale prostě vybereš? To za A znamená, že budu chudej navždycky, já nechci být chudej ani nechci ubližovat lidem. Co se mám vybrat mezi tím? Proč to není možnost C? Kámo, tohle je pěkně, pěkně na prd. No ok, řekněme, že nevím, co znamená ubližování lidem a nevím, jak moc chudej znamená být jako být bezdomovec. Já nechci být bezdomovec, kámo. Vtf. Tohle se nejde si vybrat prostě. Já bych řekl, že něco mezi, ok? Něco mezi, prosím. Kdybych byl totiž to první, tak jsem moc zajímal o ostatní víc než sám o sebe. A jo, za B prostě bych byl ošklivý člověk. Velmi ošklivý člověk, takže kámo, tohle jsou fakt neskutečně těžké otázky, na který prostě nejde najít jednoduchá odpověď. Ok, za třetí, nikdy nebejt schopný mluvit, nebo za B, musel bys říct všechno, co ti přijde na, prostě na mysl. O ne, to je strašný, kámo, myslím, že někam jdeš prostě s holkou a jako řekneš úplně cokoliv, nad čím přemýšlíš prostě. Z vlastní zkušenosti, když někam jdeš prostě s někým, s novým, jako nemusí to být jenom holka, ale u holky je to nejvíc trapný prostě, tak máš v hlavě tolik myšlenek prostě a musíš vyfiltrovat vždycky 10, než něco cokoliv jednu věc řekneš prostě, proto jsou potom ty trapný ticha, že jo, protože trapný ticha, tak prostě ti napadá strašně moc věcí, ale víš, že prostě nemůžeš jen tak říct, nebo bylo trapný říct a teda dr. No prostě, kámo, Bčko, není zase tak jednoduchá odpověď, ale za A, jako nebejt schopný mluvit. Ach, i pro mě je to asi Bčko, protože jak bych natáčel videa, kdybych nemohl mluvit? Kámo, to bylo pěkně naprd, ok, dáme za B, ale za Ačko znamená, že prostě seš tajná osůbka, nikdo nic prostě neřekneš a za B máš velký srdce, kámo, když řekneš cokoliv, co máš prostě na mysli, tak prostě někdo bude, nevím, někde blízko tebe, bude třeba trochu zapáchat, na féra mu řekneš, že smrdíš, kámo, to ne, to není zase tak jednoduchá odpověď prostě. Na čtvrtou otázku jdeme. Za A, nikdy nemít už v životě pohlavní styk, ok, nebo za B, nikdy nebejt schopný jíst svoje oblíbené jídlo. O můj bože, toto je velice těžké, ok. Tady vidíte misku s jídlem, tady je další jídlo, tady je voda, to teda voda není jídlo, ale chápeme se, ok. Je to dost podobné, je to dost blízko, ale za A, jako tohle je hrozně divný rozhodování se, ok. Všichni víte, jak moc mám rád jakože jídlo, takže jako tady se píše jenom oblíbené jídlo. Moje oblíbené jídlo je všechno jídlo, takže já bych si vybral B, ok. Jaký je schválně vysvětlení k tuhle otázce, to mě velice zajímá. Za A, že pravděpodobně seš rád sám, ok, nebo za B, sociální život je všechno pro tebe. Sociální život? Ok, jdeme dál. Za pátý, radši bys našel pravou lásku, takhle na ruce bys měl sedíčko, anebo vyhrál $1 000 000, což je 20 milionů plus minus 20 milionů českých, ok. 20 milionů, anebo najít pravou lásku. Tadadum, tadadum, jakoby, to je hrozně, když to je otázka lidstva normálně, prostě, že pravou lásku, o můj bože, jak poznáš, že je to pravá láska? Jako úplně poznáš, že nejsou třeba pravý, ne, to je hrozně divný, kámo, jako fakt. Tady ani nejde o to, že to je 20 milionů, ale tady jde o to, že prostě pravou lásku, že no ok, ale řekněme, že Ačko je prostě, jako ty peníze se dají sehnat vždycky, pravou lásku prostě najít jen tak, tak to jako jsem v životě ještě nenašel, asi, sorry, zatím se neukázal nikde, musí vylézt, ok, za A, že nechceš být šťastný sám, nebo za B, nevěříš na pravou lásku, já jsem něco mezi, kámo, něco mezi, ukaž mi ji a půjdu tam, klidně, ok, zatím jsem velice zmatený z toho testu, co tady máme dál? Za šestý bys byl radši jediný šťastný ve světě, nebo jakože za druhý bys byl jediný nešťastný
šťastný na světě. Kámo, what the fuck? Ale všimněte si, že prostě když budeš šťastný, šťastný má červenou košili. Tuhle ten je nešťastný a má bílou košili. Shit, co mám já na sobě? Mám na sobě bílé oblečení. No, ok, stahuje se to jenom na košile, dobře? Ne, jakoby být sám na světě šťastný a vidět všechny nešťastný, mi neříkej, že by si zůstal šťastný, to bys musel být úplně mimo. Já nevím, chápeš, že prostě tě ovlivňují lidi zvenčí, ale kdybys byl jediný nešťastný a všichni kolem tebe byli šťastný, třeba i tvoje crush by byla šťastná. Nevidím důvod být nešťastný, jako chápu, je to nemoc, ale nechci být takhle negativní, já bych určitě chtěl být Bčko s tím, že prostě by mi ostatní lidi třeba pomohli s tím, být šťastný, ale tady bych prostě časem by mi lidi pomohli být nešťastný, takže za B. OK, řešení. Za A seš úplně samostatný individuum, za B seš připravený na to obětovat svůj život pro ty, který miluješ. Ftf. OK, klidně obětuju svůj život, dobře. Jsem ready na to. Co tady máš dál? Kterého prezidenta bys si vybral? OK, to je trošku jiná nota. Kterého prezidenta bych si vybral? Jestli jsou prezidenti od teď, jestli jsou prezidenti žlutá skvrna, tak bych si vybral klidně toho druhého, protože je uprostřed, já nevím. WTF? Já nevím, co to je za prezidenty. A to jsou pravděpodobně americký nějaký. Ale líbí se mi ten portrét. Prostě to ta žlutá skvrna toho uprostřed. Co to je za prezidenty? Winston Churchill. Oh, co to tady vidím vpravo? Fujky a ok, vybral jsem si správně pravděpodobně. Paráda. Jdeme dál, jdeme pryč od tohohle. Oh shit, za osmý. Co bys udělal, když bys padal dolů? Snažil bys se trefit do kupky sena nebo do vody? Kámo, proč tady, když tady je napsáno voda, ale padá mimo vodu, a tady je napsáno kupka sena padá do vody? What the fuck? Explain. No, každopádně, nebudeme říct tady obrázek, ok? V obojích případech jde o život, ale pokud jste někdo hraje asasína, tak víte prostě, že kupka sena vás zachrání klidně, vy jste skočili, já nevím, z Everestu prostě, z takové výšky do úplně do hloubky milion kilometrů klidně, ta prostě kupka sena, stačí tak 300 blá sena, nebo moje peřina, pravděpodobně, a prostě koukejte na to, jak je agresivní na tu peřinu dneska, korýzy, vidíte to? Pak se mám divit, že mám rozcupovanou postel, že nemám ustláno, tohle je správný přístup k mojí posteli, ptf. No okej, okay. Každopádně pokud, jakože, moje 200 IQ fyzika, pokud se pamatuju správně, tak stačí, aby spadal do vody z několika víc metrů prostě a dopadá na vodu, na tu vodní hladinu, tak prostě je to úplně jedno, že to je voda, ale prostě tě to zlomí klidně nohu, protože je to jako beton. Takže určitě do sena, prosím, chci být asasín. Vysvětlení správně, vpravo je správně. Arigato, děkuji. Počkej, co? Já chápu, jo, vpravo je správně, do kupky sena je správně, tady ty texty jsou prohozený. Wow, nice, získal jsem bod dokonce, správná odpověď. Okay, musíme pomoct tady tomu psovi, jinak tu bude skákat do konce videa. Ok, co tady máme dál za ošklivou otázku? Co bys udělal, bys přežil setkání s býkem? Ok, za prvý můžeš prostě utíkat, že pryč? Ok, tohle vypadá jako normální případ toho, co se dělá s býkem, nebo za druhý bys zastavil by ses a prostě bys ho rozptýlil se svojí čepicí. Čepice by mohla zachránit život. On by se tím jakože koukl na to, jak je tím zaujatý. A potom, aby se soustředil ten bík na tu čepici, tak by si zahodil a on by utekl i s tou čepicí. Místo toho, aby rozsekal tebe. WTF, to nedává smysl, kámo. Já jsem viděl spoustu videí ze Španělska nebo takhle, kde lidi utíkají před bíkama. A to je jediná možnost, jak se zachránit. Žádnou čepicí. Ale zkusí jako, kdybych si měl vybrat, tak asi budu utíkat a vylezu někam vysoko, kde na mě nedoskočí ten bík nebo tak. Kde na mě nedosáhne, ale čepicí, kámo, tohle malinký. Maximálně tak zachrání před úpalem, ne před bíkem. OK, co to je? OK, utíkat je špatně. Lepší je prostě ho zaměstnat čepicí. Na tom obrázku tady vypadá hodně zaměstnaně, ale pak to takhle funguje. Čepice nezajímá ani moje psy na to, že by zajímala bíka, OK. No dobře, pokračujeme. Zadatý, co bys udělal, kdyby padalo letadlo? Oh shit, do jaký pozice by ses posadil, kdyby padalo letadlo? Buď by ses takhle skulil do klubíčka, anebo by ses opřel o přední sedačku. Tam tohle je hodně specifická situace, doufám, že to nikdy nebudu muset zažít, ale když se tak vezmu, tak když bude padat letadlo, tak kdybys to měl jako přežít, tak dopadne, tak bych se asi vzal radši takhle, bych si sedl, protože kdybych seděl takhle rovně, tak se můžu poškodit páteř, kdybych seděl takhle skulil do klubíčka, tak prostě maximálně se tam tak jakože nosem do kolenou, nic takového, a tady mi to může poškodit páteř, že by? Je to správná odpověď? Horste? A nebo prostě je to úplně jedno? Je tohleto trola, je to úplně jedno? Ukaž. Ok, lepší je sedět takhle. Ale proč? Kámo, vysvětlení prosím. Sakra, tady přestaly být ty vysvětlivky nebo prostě popisování těch situací. Prostě, až budete padat letadlem, což doufám, že se vám nikdy nestane, fakt jako doufám, tak se ale schulte se do klubíčka. No minimálně, já nevím, tuto jako je pozice, při které vypadáš víc mužně pro nějakou samičku, která může padat letadlem s tebou, takže asi proto je to správně, těžko říct. Pokračujeme. Za jedenáctý, co bys udělal, abys přežil, když potkáš gorilu? Kámo, gorilu? To plně easy. Jako v King Kongovi, ne? Prostě pokusíš se jí zbalit, něco takového.
OK, za prvý zůstaneš vstát, koukáš jí přímo do očí, nebo za druhý sedneš si dolů a budeš se jí vyhýbat očnímu kontaktu. Já myslím, že zůstat stát a koukat se jí do očí je docela v pohodě, ne? Že prostě si poměříte takhle síly nebo se kamarádíte. Když si sedneš, tak si a nebudeš si koukat do očí, tak bude naštvaná, ale že prostě jí pohrdáš a myslíš si, že jsi lepší opice než ona. Já bych si jí koukal do očí. Přežil bych nebo ne? Nepřežil bych. Sakra. Zase nevím proč, ale už vím, co budu dělat. OK. Prostě stačí přestírat, abys byl opice, a on to nechá bejt. Potom tom rigu normálně budu schopný přežít útok, neútok, jako setkání se s gorilou, kdybych náhodou spadl do jejich výběhu v zoo tady, tak bych se ubránil, nice. O ne, to je strašná situace, OK, za 12. Co bys udělal, kdybys prostě spadl autem do vody, otevřel bys dveře, nebo bys rozbil okýnko? No, jako by vytáhl okýnko. Jako logicky, menší věc, kdybych byl schopný se protáhnout tím okýnkem, což jako upřímně nevím. No, těžko, jako, co myslíte, protáhl bych se okýnkem? Jako mohl bych to zkusit, ale dveře bych asi neotvíral, protože tím tam spustíš hrozně moc tlaku, nebo jako, ono je asi nejlepší nedělat vůbec nic. Chvilku. To je asi blbost. OK. Řekněme, že otevírat dveře je největší blbost. A OK. Nedělat nic je taky blbost. To jsem taky řekl blbost, ale okýnko. Tady jako z tohoto obrázku to vypadá jednoznačně, že prostě okýnko je nad vodou, ale ono se to potápí hodně rychle, takže i to okýnko bude za chvilku pod vodou. Ale i tak okýnko tam pustí mnohem méně tlaku vzduchu, spíš vody, než kdybyste otevřeli celý dveře. Já myslím, že okýnko je v pohodě. Co je správná odpověď? OK, okýnko. Nice, protože dveřma by se tam pustily strašně moc vody a neměli by se tolik času na to utéct, chápu. Nice, ale stejně doufám, že se mi nic takového nikdy nestane, protože, kámo, prostě nechci. OK, za 13. O můj bože, to jsou oni. Za prvý, který dveře bys si vybral? Za prvý, první by ti restartovali život, druhý by ti dalo 5 miliard dolarů, což je, kámo, co je 100 miliard peněz, to už bys nemusel dělat, či jako českých, bys nemusel dělat absolutně nic nikdy. A za třetí, nekonečně pohlavního styku. What the fuck, proč takovouhle věc srovnávají s těma dvouma věcma? Restartuje život, že celý život od znova, prostě dalších 100 let, nebo potom, že 100 bilionů, teda 100 miliard, prostě můžeš dělat úplně cokoliv, můžeš si koupit, co chceš. Jsi byl vlastně, pokud jsem dobyl tu nejbohatším Čechem, nice. A za třetí, prostě nekonečně pohlavního styku. To se s tím dá srovnávat, vtf. OK, otočíme schválně, co je správná odpověď. Za prvý, nezbyly by ti prostě tvoje předchozí myšlenky, to bylo smutný. Za druhý, víš, co chceš přesně a nenecháš si to ujít. Já bych zase vybral to druhý upřímně. Jsem mladý kluk, nepotřebuju restartovat nic. A za třetí, nemůžeš prostě se vzdát toho potěšení každého momentu tvého života. Já můžu. Já bych si vzal druhý dveře, OK, je to hodně takový materialistický, ale co vy? Jaký z těch? Napište čísla do komentářů, který dveře byste si vybrali. To mě jako zajímá, OK? Jak chcete? Nebo, OK, čísla, já fakt nevím, jestli tam jako psát čísla. Ještě si svůj komentář nechte, OK? Nebo pokud chcete, můžete napsat jeden komentář, ale mám pro vás speciální věc, na kterou se vás chci zeptat, co byste si vy vybrali, nebo jestli byste věděli, co si vybrat. Ještě za chvilku vám to ukážu, takže komentář si můžete ještě schovat. Nemůžete napsat klidně dva, napsat čísla a potom na co se vás budu ptát, ale mám tady ještě pár otázek, takže co byste si vybrali? Raz, dva, tři. Na to nemusíte odpovědět do komentářů, to vám potom povím. Tady schválně, co by jakože, tohle je strašný, že to je to bití se ruka, jestli bych vytáhl rodinu svého milujícího, anebo milion dolarů. Milion dolarů má ruku? WTF, to jsem nevěděl, ale jako jelikož milion dolarů ruku nemá, pokud vím, potom dvojka, nemám nikoho takovýho, takže tady by byla, prostě tady by ruka žádná nebyla. Jediný, co by tam bylo, by prostě byla rodinná ruka, a to bych sakra rychle čapnul a vytáhl, takže prostě jednička je jednoduchý. OK, jedničkovýho, mám furt nějaký dítě v srdci, OK, za druhý bojíš se samoty, tak jako asi každý. Za třetí, záleží ti na tobě a na budoucnosti. Mně záleží víc na rodině, kámo. Tohle to jakože je lover a 1 milion dolarů je v pohodě. OK, za 15. radši by si zahodil telefon nebo zahodil kočičku. WTF. Ty lidi, co dělali tuhle ten test, jak je to sakra napadlo. Jasně, že telefon, kámo. Jsem si prostě telefonu je stejný všude mraky, ale kočička je jedna unikátní. Jasně, že by chodil telefon, WTF. Tady ani nemusím koukat na řešení, to je úplně jasný. Kámo, šílenost. OK, mám tady pro vás tu otázku, kterou bych rád, abyste napsali do komentářů. A napište buď jedno, druhý, anebo klidně třetí, že nevíte prostě, co byste si vybrali, a to je to, jak byste, kde byste radši jakoby strávili čas, pravděpodobně jako, jak byste radši umřeli, to je fakt super otázka, ne, jako, co myslíte, co byste si radši vybrali, kdybyste museli prostě utrpět, jako buď v nějaký nádobě, jestli byste radši se utopili, nebo jste radši uhořeli. Dobrá otázka, že dneska taková nechutná sadistická otázka, ale radši byste se utopili, nebo uhořeli, nebo nevíte. Já už si mě tolik nevím, ale co jsem četl, tak vlastně umřít upálením, uhořením je jedna z nejhorších smrtí, že prostě to fakt jako hodně bolí a že utopit se je celkem fajn.
Jako, takhle to říct je, není to určitě fajn, nic z toho nezkoušejte, ani se nezkoušejte upálit, ani se nezkoušejte utopit, ale prej je lepší ta voda, takže já bych si vybral vodu, ale vy můžete do komentářů napsat, co byste si vybrali vy a proč. Děkuji. Ale nebudeme končit na takovéhle tónině, budeme končit na krásných chatkách, OK, kde bohužel tuhle ty chatky znamenají, že něco nebudete mít. Tady nebudete mít internet. Oh, bože, ne, prosím, ne. Zase za druhý prostě srovnávání, nebudete mít žádný pohlavní styk. Nice. A za třetí, nebudete mít žádný peníze. OK, žádný peníze na takovéhle chatce očividně nejsou problém. Jako mít internet na takovéhle chatce by bylo úplně super a nemít pohlavní styk na takovéhle chatce by bylo na prd, ale je to očekávatelný, že tady budeš sám, takže mít internet z takovéhle chatky, kámo, tak to bych si pískal, protože to bys mohl zařídit, co chtěl, takže prosím, internet. Tady se teda pořád otočit a něco mi to řekne, co to o mě vypovídá. Co to o mě vypovídá? Vážíš si komunikace z očí do očí. Oh, nice. To jsem rád. Mě potěšilo tuhle ten test. Každopádně většina otázek z těch prvních, z té první poloviny, na ty se prostě nedá odpovědět pořádně. Tady z těch prvních prostě tady třeba pravá láska nebo peníze, nebo radši bys mlčel nebo říkal, co si hned všechno myslíš. To jsou tak těžké otázky, kámo. Každopádně jsme na konci tuhle toho crazy videjka. Vy mi napište do komentářů, co byste si radši vybrali. Prostě jestli byste radši uhořili nebo se utopili nebo nic. Já teda radši bych si vybral nic, kdyby to bylo jako možnost, ale jako je to velice zvláštní věc, na kterou přemýšlet, ale můžeme pokecat do komentářů, kdybyste chtěli. Každopádně jsme na konci tohoto zvláštního videjka. Pokud se vám líbilo, můžete nechat like, pokud tady bude 1000 lajků, 1500 lajků, do 24 hodin natočíme pokračování nejtěžších prostě věcí, kde prostě by bylo fakt těžký si vybrat. OK, je toho spoustu. Napadá mě rovnou spoustu věcí, které nevím, jak si vybrat, takže na to se můžeme podívat, kdybyste chtěli příště. Každopádně ještě jednou, pokud se vám video líbilo, můžete nechat like, tak takže odběr na kanále, pokud to ještě nemáte. Plácím tlačítko odebírat, aby mě znal, tak takže video můžete sdílet všem kamarádům, kamarádkám, dívat se společně a vybrat si společně tohle ty těžké věci. Každopádně, já ještě moc krát děkuji, že jste si dívali, doufám, že jsem vás trošku pobavil. No a brzo, za pár hodin u dalšího videa se nás budu těšit, mějte se krásně a na skle.